Vítám vás dneska zase v úterý a popovídáme si o tom, co se děje v Británii, takový update a v Česku. No, to vy asi víte z denního tisku a podobně, máte přehled, takže já vezmu takové nejzajímavější věci, které jsem si říkala, že propojím. No, jednou z těch věcí je, že zatímco česká vláda, ačkoliv slibovala, že bude zametat a vymetat všechny kouty a že se popere se vším možným, hlavně samozřejmě bude snižovat dluh, osekávat místa ve veřejné správě a úřednická, no tak samozřejmě místo toho nasekali nová místa. Teďko zase má vzniknout nějaký nový úřad, pan ministr Bartoš samozřejmě od Pirátů, tak chce zase další pro digitalizaci informace a všechno, to bude nějaká další státní agentura teda, nebo co, samozřejmě určitě plná Pirátů a tak dále. No a pak máme, že úřad vládního zmocněnce pro dezinformace a média, který chce už teďko při každém ministerstvu, ideálně má takovou vizi, že by se mohlo udělat nějaké oddělení u každého ministerstva, které by se zaobíralo právě dezinformacemi a podobně. No a to jsou samozřejmě další lidé a to jsme teprve na začátku. Česko miluje dělat různé vládní zmocněnce, pozice a tak dále. A samozřejmě u pětikolky tam bylo nutné obsadit a udělat nová pracovní místa. Hlavně, že o Piráti, spousta z nich se vůbec nedostala, dostali se jenom 4 do poslanecké sněmovny. No tak samozřejmě, co s nimi ostatními, tak musí se jim nějaký místečka udělat, našoupali se na ministerstva a tak dále, nejen oni, že jo, prostě tady máme různý ty starosty a tak dále a tak dále. No, takže všechny ty místečka jsou hezky zašuplí, i když samozřejmě pětikolka teda říká, že to čistí od teda Agrofertu, od Babiše, ale popravdě řečeno, jako s tím už má ODS a tak dále, samozřejmě zkušenosti, protože já si vzpomínám, že ODS, když měnila, a to platí jak na státní úrovni, tak i krajské úrovni. Já si třeba vzpomínám v Karlovarském kraji, když se zřídili kraje, tak od začátku to mělo vlastně pod vládou, to bylo ODSky víceméně, no a pak se to měnilo, pak všechny kraje, to byly, myslím, volby v roce 2008, že jo, říjnu, no a všechny kraje víceméně prostě ztratila, ODSka ztratila a získalo je ČSSD, no a pak následovalo prostě čištění, že jo, od ODSky, takže vlastně nejen samozřejmě na ty politické pozice, já říkám Karlovarský kraj jako příklad, předpokládám, že to takhle fungovalo i ve vašich jaksi ostatních krajích. No a samozřejmě prostě na všechny možné místa, jako je, podívejte se schválně prostě, kdo jsou ředitelé organizací, které zřizuje kraj nebo město. Jo, vždycky, nebo prostě, když byly volby. Takže vlastně tam najednou prostě z různých důvodů prostě opouštěli ti, kteří byli nějakým způsobem spojení s ODSkou a najednou je střídali lidi, kteří byli spojení s ČSSD. No a potom zase, že jo, prostě pak se to změnilo, pak ČSSD ve spolupráci s komunistama a ROP, Severozápad a tak dále, víme všechno, co se úžasného dělo s dotacema a nejenom, tak se všechno nasrcali peníze, potom přišlo ANO a tak dále, takže zase vlastně u něčeho udělali jakoby dohodu, nějaký lidi nechali na těch pozicích, nějaký zase vyměnili, no a teďkon zase přišel stanaři, že jo, prostě po posledních krajských volbách a zase se to vyčistilo, stejný třeba ve městě Cheb, předpokládám, že jo, to máte stejný, jo. Vždycky, když se mění zastupit jako vládci města, tak šupky, dubky, nové zastupitelstvo, nová většinou, to je vládnoucí koalice, tak šupky, dubky, prostě první, co se dělá, tak se prostě jmenujou, odvolávají se ti, co tam byli do těch různých pozic, dozorčích rad a všeho, a dávají se tam ti noví. Čili nic nového pod sluncem, čili takové to, co pětikolka říká, čistíme ty od Agrofertu, ne, nečistí. Je nějaký Agrofert ukradený, Babiše pro pětikolku pouze klasický rival politický. Oni jako zatímco možná někteří z vás volili pětikolku, že mysleli, že půjde potom zlým Babišovi, tak jako ti na to pečou, těm je Babišák, až na pár prostě opravdu jako ideologicky zmatených jedinců, kteří jsou na ně nacrclí, protože nic jiného v životě neumí, tak jako jim je Babiš jako z tohohle hlediska ukradený. Oni jako zjistili, že to dobře funguje na lidi, tak prostě si nacrcli nový voliče a že jo,
A vlastně v podstatě se zvlášť koalici Spolu se krásně podařilo skrýt za to, že my jsme ta změna, my jsme ten antibabiš, tak se jim podařilo vlastně skrýt to, že v podstatě jako program ODSky, KDU a TOPky, tak ty programy těch tří stran jsou de facto nekompatibilní. A teď vlastně vidíme, jakým strašným způsobem to funguje, respektive ta země nefunguje pod jejich, nebo velmi špatně funguje pod jejich vedením. A plus ještě si k tomu teda přidejme PirSTAN, Piráty a Starosty, Starosty, kteří se tváří, že jsou jako, že ta zkousnutelnější ODSka, ale vzhledem k tomu, že se podíváte, tak jsou to povětšinou lidi z neziskové sféry a nebo učitelé a ví většinou kulový o tom, co se vlastně jako dělá, jo, že podívejte Rakušana, učitel, prostě ale ty zoufalci, jako ani neví vůbec, která bije a dělají jenom takový ty ideologický gesta o reálném životě a nemají páru. No a nebo potom takový ty vyčuránci, prostě, že jako farský, a tyhle ty, kterým vlastně vůbec nejde o jejich rodnou zem a tak dál. A pak tady máte takový ty vyčuránky totální, který prostě, že jo, si naúčtovávají obrovský prachy, Polčák, že jo, a teďko ten další, co si tam kupuje byty ve Španělsku a tak dál, že jo, to je lepší investice než nějaký Česko. O Česku oni vědí, že ho přivedou na buben, takže si radši kupují investice, radši frcají prachy jinam, protože tuší, že Česko bude v háji a tuší, že oni tomu napomůžou. Takže jako nějaký takový říkání, jako prostě, že tyhle ty ohodňáci, že vyluxovávají zemi od těch zlých agroferťáků. To je úplně klasická praxe a je to prostě jenom důvod, jo, pro ně. Oni jsou prostě jednoduše populisti, že jo, lidovci, no to jsou populisti největšího kalibru. Topáci z ODSky se stala taky strana obrovských populistů. Ty prostě dělají a stanaři jsou klasický populisti, ty, aby se dostali v těch obcích jako na místa starostů, ty dělají cokoliv a namluví těm lidem cokoliv. Takže prostě to jsou klasický populisti, tyhle ty minimálně tyhle ty čtyři strany. Pirátů se to úplně netýká, ty populistický vlastně paradoxně jediný z nich nejsou, ale takže ty čtyři jsou prostě totální zoufalci. No a samozřejmě ekologicky vám neřeknou, že prostě by to udělali stejně Babiš, nebabiš, prostě potřebují někam dostat vlastní lidi, protože ty jim zase pomohli dostat se tam, kde jsou. Jo, vy se vlastně bez toho, bez těch lidí kolem sebe, bez těch vazeb, networkingu, já zase jako nikam nedostanete. Takže je to takhle jednoduchý. OK, prostě takhle to funguje, je to politika, je to biznis, ale mně vždycky přijde úsměvný, jak se vlastně PR-ově dělají z těch lidí idioti, jakože my jdeme proti Babišovi. Jim je Babiš ukradený v podstatě. To je na tom vlastně jako ta největší tragédie. Takže vlastně takhle bych to nějak asi řekla. A proč vlastně tady začínám hezky pro pětikolce? Za prvé, moje krédo je, kdykoliv je možnost pomluvit zle, ne pomluvit, pomluva je totiž nějaká záležitost, která, jak se informace, řeč, která se nezakládá na pravdě. Takže řekněme, ztratit křivé slovo o pětikolce, tak si myslím, že je hřích, jak by řekli lidovci, je hřích toto nevynechat, nebo tedy i vynechat. Takže prosím vás, dneska splněno. Pomluva pětikolky udělaná, udělám si tady, vidíte, mám starost Piráti tužku, už jsem si tady poznačila, tu já mám, tu já si schovávám, jsem ji dostala při předvolební kampani a nechávám si ji, abych nikdy nezapomněla ztratit o nich křivého slova, takže já si nechávám takovéto fetiše. Čili proč o nich ale mluvím? Protože jim se podařilo o určité části veřejnosti těch zoufalců, kteří je volili a kterých mi je teď líto, protože jsou spolu zodpovědní. Každý, kdo dal hlas pětikoalici, je spolu zodpovědný za současný stav naší země a chápu, že řada z těchto lidí se musí cítit podvedena. Ale prostě tak to je, třeba příště budou jaksi rozumnější, nic, i když jako je teda pravda, že v české politice je to velmi těžký to rozhodování, komu dát hlas, to naprosto jako chápu, že tam je velký dilema, jo, a není moc velký výběr. Nicméně, jako ty, jakmile dáte někomu takovému hlas, tak jste spolu zodpovědný a neměli byste si moc rozčilovat se nad cenami potravin a tak. Takže a takhle. No, což je fajn, to znamená, máme nějakých 27% lidí, že jo, plus
Pirstan, že jo, myslím teda, který vlastně by si neměli stěžovat na současnou situaci, měli by být spokojení. Někde jsem zahlídla mimochodem článek, kde by ještě jako starý článek, myslím, že to bylo z předloni, jakože Babiš uplácí důchodce tou 5000 před volbama. No a teďko zrovna v létě bude tahle vláda před komunálkama uplácet rodiny s dětma. Jejky. Ale víte co? Každému měř stejně, takže budeme to nazývat jinak, že jo? Protože pětikolka to říká jinak. A ona má toho dezinformačního, toho svýho zmocněnce, takže ten to nějak vymyslí, jak se to bude říkat a co se nebude smět říkat. To já v něj mám jako naprostou důvěru. To je jako jediná věc. I kdyby celá republika zkrachovala, tak vládní cenzor bude vždycky, protože to by nebyla vláda pětikolky, aby to tak bylo. Tak mnoho lidí nicméně právě věřilo, že pětikolka bude aspoň se aspoň trochu tvářit dobře u těch Pirátů a Synalis, aspoň třeba ta spolukoalice, že se aspoň bude trochu tvářit, jakože je to teda pravicová vláda. No jak to začíná, jak to končí? No, takže ta pravicová vláda nejenže nehodlá sesekávat úřednický místa, místa ve státní správě, naopak bude ještě dělat nový nějaký vládní agentury a vládní zmocněnce a spoustu míst pro kámoše. A ono jí nestačilo, že vyhodili ty předešlí, co byly nafecaný, navázaný na Agrofert, jak je prostě na tu předešlou vládu. No to nebylo jen Agrofert, jo, tam byly i lidi, kteří byli ještě vlastně, protože oni, já bych řekla, že to byla jedna z věcí nebo z motivů, proč ČSSD tenkrát zůstalo ve vládě s Andrejem Babišem, protože oni přece jenom ještě měli docela dost pozic, ne jako by ministerských politických, ale různě jako úřednicko, jako by mocenských, různých právě těch organizacích státních nebo potom komunálně zřizovaných prostě městy, kraje a tak dále. A tam oni samozřejmě potřebovali mít ty lidi, je, protože ten problém vlastně není v tom, že vy volíte, nebo problém nejsou ty politici, ale vlastně celý to podhoubí, který vlastně, kde jsou nalezlí ty lidi vždycky z těch, ty lidi, kteří jsou nějak napojený na různý ty strany. Jo. Ty strany samotné vlastně nikdy nejsou zas až takový problém. Takže samozřejmě i proto oni tenkrát zkousili toho Babišáka, i když nechtěli v mnoha ohledech. A mimochodem jim to také bylo i, co jsem pochopila, doporučováno z Bruselu a podobně. To jsou informace, které si můžete najít. Takže asi tak. Kdybyste je nenašli, tak já vám příště prozradím, jak to myslím, jak jsem to myslela, tuhle věc. A čili vlastně ta současná vláda prostě není, se tváří, že je pravicová, ale vlastně jako není pravicová. Jo, jak jsem říkala, pravicová vláda má tendenci seškrtávat, seštíhli ten stát. To je to, co se mi na pravicový vládě, když je taková, jaká má být, líbí. Jo? Zmenšíte ten státní aparát, aby vlastně necháte, ať je co největší ten soukromý sektor, protože ten soukromý sektor se o sebe postará, vydělá ty peníze, odvede si, že jo, nějaký ty sociální, zdravotní, základní a tak dále, ale vlastně můžete snižovat daně jim, těm pracujícím, protože vlastně nemáte tak nafouklý ten stát, který se musí dotovat, jo. Právě třeba, když je u moci, jsou liberální demokraté, by byly třeba v Británii, což právě jsem, jak si říkala minule, že by se ta hrůza mohla stát, tak to, nebo či, sociální demokraté v Čeští, tak tam právě je o tom to, že ti naopak právě chtějí velký pustej prostě ten stát, kdy ty poslední zoufalci ještě z té komerční sféry vydělávají na tyhle ty úředníky a státní zaměstnance, kteří by vlastně měli být v co nejmenším počtu. Takže no a nám tady prostě ta pravicová vláda najednou nefunguje, najednou vlastně nepodporuje moc ten biznis, řada biznisu si vlastně stěžuje, že jim doteďka nejsou schopní říct, jestli budou nebo nebudou zajištěný a jak teda a za jakou cenu dodávky plynu, oni se z toho pořád nějak vykrucujou, přitom pro ten průmysl je to zásadní. A další věci a další, a to se vlastně koupí. A máte pocit, že vlastně pravicová vláda, která se vlastně stará extrémně o uprchlíky, a teď ještě zjistíte, že tu uprchlickou krizi vlastně vůbec nezvládá, že vůbec nemá přehled, kdo je v Česku, komu se vyplatila dávka, jestli se náhodou někomu nevyplácí vlastně opakovaně, když si přejede třeba do jiného
kraje nebo něco tam si zažádá, nebo prostě jestli vůbec jsou schopní ověřit pravost těch dokladů a podobně. Takže a vůbec nějaké jakoby další záležitosti, nebo jestli vůbec, když si vyzvednou tu dávku, jestli vůbec třeba neodjedou úplně ze země, vlastně třeba zpátky na Ukrajinu a pak si zase za další měsíc přijedou o prachy a zase jedou zpátky. Oni nejsou vůbec jako schopní nebo zaevidovat auta. A najednou vlastně zjistíte, že ten Rakušan sedí a kouká a není schopný vůbec nic říct. Jo? A to jsem viděla ještě otázky Václava Moravce, kde Václav Moravec se tak strašně snažil, že jsem přemýšlela, že Česká televize by měla do těch debat dávat přece jenom nějakého moderátora. Jo, protože tam koukáte a tam jsou vždycky, jo, za pětikolku jsou tam nějaký ty lidi plus Moravec a pak jsou za nějaký za opozici. A ty tam chybí ten moderátor, že jo. Nezávislý, neutrální, ten by tam měl být, takže Česká televize by tam měla dát nějakého moderátora, protože samozřejmě Václav Moravec není neutrální moderátor, to je prostě, to je vlastně velký fanda koalice vládnoucí, takže ten přece nesplňuje tyto požadavky. Takže tam vidíte tu hrůzu, prostě, že oni nejsou schopni nic odpovědět. Rakušan je samozřejmě ministr vnitra, je naprosto vlastně mimo, nedokáže nic odpovědět. Jediné, co ze sebe prostě dostane, tak jsou většinou takový nějaký prapodivný bláboli. Je to jako zoufalý, teda popravdě řečeno. Takže máte pocit, že ani vlastně tuhle tu část nezvládli, jo, takže jenom prostě vzít uprchlíky, aby ideově mohl křičet, a my jsme proti Rusům, no fajn. Takže oni ale nedokázali vlastně se postarat pořádně o ty uprchlíky, tak vymklo se jim to vlastně, víceméně se jim to vymyká z rukou. Mají sice kramenský štěstí, že velká část uprchlíků se nakonec vrací nebo tranzitně odjíždí jinam, ale teda čekala jsem od nich, že se o ně postarají líp, že by rádi, že to lépe zvládnou. A v momentě, kdy na ně dokonce už ječí i primátor Hřib, primátor hlavního města, který úplně stejně kvičel za pandemie na Babiše, nadával, že všechno je vina Babiše, teďko nadává na svoji vlastní stranu, tak se to musí nějak vyřešit mezi sebou, jako jo, no prostě, nebo na svoje vlastní koaliční partnery, tak jako tam je vidět prostě, že pod pokličkou, že už se jim ta koalice totálně hroutí a že to prostě nezvládají. A přitom vlastně oni těm uprchlíkům měli dát to základní, jim samozřejmě poskytnout pomoc, ale vlastně ta pravicová vláda se měla hlavně starat o ty základní věci, aby běžel biznis. Jo? A teď je otázkou, jak to zvládne. A kdyby alespoň právě to se chce dostat k Británii, kdyby aspoň se snažila seškrtat teda nebo dát nějaký plán, že bude seškrtávat teda výdaje státního aparátu a hlavně měli by začít u sebe, že jo, prostě Adamová, Pekarová, jakých 250 tisíc měsíčně, 50 tisíc stačí, auto s řidičem na co? A to je elektromobil nebo co? Nemohla by chodit pěšky nebo používat elektronickou koloběžku nebo fakt jako stalo by se jí něco, kdyby zvedla zadek, udělala 4 kroky a chodila prostě a jednoduše pěšky, přestala lítat někam do Emirátu a další prostě výlety, které mají neuvěřitelnou prostě emisní stopu. Co to je? Ta ženská prostě vůbec, ale vůbec neřeší žádný emise, žádnou ekologii, vůbec nic. Ta nešetří, vyhazuje prachy a říká lidem, jak jsou blbí, mají si vzít svetr nebo co, anebo prostě jako bojovat proti Putinovi. Tak kdykoliv dá rozhovor, tak máte pocit, že prostě, jako, že by opravdu možná nebylo špatný, než tedy politiky budeme volit, takže by minimálně ty vrcholoví, že by měli projít nějakou zdravotní prohlídkou psychickou, jestli jsou na tom aspoň nějak základně dobře, protože u ní opravdu vypadá, že žije skutečně hodně mimo realitu a empatie a soucítění s obyčejnými lidmi naprosto chybí a je tam jenom nějaká jakási pofidérní ideologie, která stojí skrz celý její život a je to děsivý. Jo. To je skutečně nejděsivější jako tvor z celého toho tělesa tam v té sněmovně. Takže tady si myslím, že by se opravdu, to je tak jako tragédie. Takže jednak si myslím, že by se měli všichni seškrtat prachy pěkně. Měli by začít v poslanecké sněmovně. 50 tisíc jim stačí. Jo, nebo prostě namontovat ten plat na ten na průměrný plat a mít dvojnásobek, řekněme, nebo jednonásobek plus ne minimální, to bych zase na ní nebyla zlá, ale prostě
průměrný mzdy a hotel 20. Auto s řidičem ne, protože přece Green Deal, takže hezky chodit pěšky, ono se jim taky nic nestane, nebo jezdit vlakem. Podívejme se, Fiala už jel vlakem, tak předpokládá, že od té doby, co už jednou jel konečně po prvý životě vlakem, evidentně, tak by se tak mohl naučit, jo, když jel tamhle někam na Ukrajinu, nebo kam to jel s tím Batuškem, s tím svým tiskovým mluvčím, co mu za to dal pak medaily. Tak je super, chlapci, kluci, že jste se naučili jezdit vlakem, dali jste si za to medaile. A ještě to naučte tady paní Pekarovou Adamovou a vůbec celkově bych jako nechtěla bych vidět, prostě sněmovna by neměla mít vůbec žádný účty prostě za tohle, za emise, protože pokud nezajistíte nějaký slušný, prostě slušný ceny pohonných hmot pro lidi a biznis, tak jako je naprostá drzost, že si sedíte, zadek máte prostě na jaksi polstrovaným sedátku něčeho, co jezdí ještě, nedej bože, nikoli na elektromobilitu. Čili na elektro. Oh, takže asi tak. Tam si myslím, že jsou velké rezervy a pak samozřejmě se škrtávat. A teď se dostaneme k vládě Borise Johnsona. Ti ohlásili tento týden, že až 91 tisíc míst ve státní správě, úřednických, ale nejenom úřednických míst, budou se škrtávat v celé zemi, což je přesně to, co má dělat pravicová vláda. Samozřejmě, co to sebou ponese. Jednak vlastně oni takto se škrtají část pozic, která byla vytvořena během pandemie na vyřizování právě těch dávek a nebo prostě zajišťování extra, jakoby větší hygieny a tak, protože Británie opravdu jako tam, když to trošku přeženu, tak Británii platí to, že Britové teda vždycky jako dbají na bezpečnost a tak extrémně, až možná pro některé Čechy nebo pro mnoho Čechů, až jako, že jsme z toho občas zaraženi. Ale a teď si představte ještě během pandemie, takže skutečně prostě velmi často, častěji se vlastně uklízeči častěji uklízeli, že jo, prostě bylo prostě potřeba vícero vlastně pracovníků, aby se vícero střídali a tak dále. Takže tito pracovníci vlastně jsou v tom zahrnutí, že jim skončí ty úvazky. No a prostě ten zbytek půjde pryč, nejsou to teda jenom úřednická místa, ale i další. Což je přesně to, co má dělat vlastně pravicová vláda, a to je dobře. Samozřejmě se tím zvýší nezaměstnanost, to je jasný, ale zároveň se snaží vlastně podporovat různý start-upy a biznesy, protože Británie vlastně na tom stojí, že jo. A tady se počítá, že hodně těch lidí půjde a budou třeba začnou dělat na živnost nějak pracovat. Hodně to v Británii daleko větší počet lidí než jako zaměstnanců, tak lidí, kteří dělají na živnost, nebo takový to takzvaný sole trader, to je vlastně někdo, možná bych to řekla, asi já nevím, není to úplně přesně příklad, ale když třeba živnostník už má větší obrat, tak se může stát sole traderem, jo, třeba řekněme, jako když začnete platit daň z přidané hodnoty, ale ono se to k tomu úplně neváže, není to úplně stoprocentně takhle, ale tak si to představte, a nebo prostě dělat vlastní biznis. Takže tady je teď hodně programů, jak můžete se přihlásit na nějaké školení, jak dělat svůj biznis, jako živnostník, nebo prostě sole trader, nebo biznis, nebo klasicky prostě založit nějakou company. A myslím si, že to je jako lepší cesta. Samozřejmě ty lidi, kteří jsou zvyklí na to pracovat v tom státním sektoru, potřebují se naučit trošku jinak fungovat. Ale já si myslím, že ono to nějakým způsobem prostě půjde a to může vlastně pomoct té ekonomice, protože se vytvoří právě nová nepracovní místa, ale vlastně nový, ono většinou i ty živnostníci vytváří třeba nový místa, když se třeba udělají cukrárnu nebo tak něco a podobně. Mimochodem všimla jsem si další vtipné věci, že v Praze je agentura, která dává jako víza, urychlená víza na 3 roky, mám pocit, Ukrajincům. A dokonce bych tomu nazvala spíš pracovní agentura, než jakože tak, protože se vlastně ohání tím, že vlastně je spousta pracovních pozic, která nejsou obsazená po Brexitu, což je přesně ono, to jsou takový ty pracovní místa, prostě jako chybí hodně obsluhy v hospodách, tedy vlastně v tomhle tom sektoru, ve stravování, a plus samozřejmě teď na léto různě ty sběry jahod a podobně. Od Brexitu vlastně Britové vydávají právě takovýhle
jako většinou sezónní víza a většinou se snaží, většinou na to lanařej Rumuny, protože ty jsou nejlevnější pracovní síla z Unie. No a teď je výhoda, že jo, v úvozovkách výhoda, že se můžou dokonce vzít ještě ta Ukrajina, Ukrajinci jsou ještě levnější než Rumuni a ještě vlastně se jsou jako lépe manipulovatelnější a hlavně tím, že Ukrajina ještě není v Unii, tak vlastně může Británie, která taky není v Unii, si s nimi udělat speciální vztahy, že jo? A oni budou rádi, že jo, že mají nějaký pracovní ty a pak uvidí, jako, že oni zpočátku budou rádi, že jo, že, protože minimální mzda vlastně teď už je zhruba 300 na české peníze, těch 10 liber už prakticky na hodinu, takže si myslím, že, a to samozřejmě to budou brát, jo, tím se nebude dávat víc. A to jsou přesně pracovní místa, jako na který už dneska neseženete moc zaměstnance, protože sice to je minimálka, jako to berou opravdu jenom lidi, kteří dělají tyhle ty jednoduché práce. Takže samozřejmě, jako jasně, že Bojo zbožňuje prostě válku na Ukrajině, no, protože to je obrovská výhoda, že? Takže akorát asi Rumuni budou přinaštvaný, protože teď jim ty pracovní místa mnou Ukrajinci, který by za normální okolností by s tím byl problém, že? Protože jako více a nějaký další věci, no a teďko vlastně je to zrychlený proces. Takže vlastně, víte, já mám trochu problém s tím, že já vidím u Britů Američanů vidím to, že zatímco oni vlastně ví, že z toho konfliktu rusko-ukrajinského vytřískají mnoho pro sebe, to, co potřebujou, a vlastně, aby mohli si dovolit tu válku a podporovala i veřejnost, tak to zabalí do té ideologie. A když to v Česku prostě vidím, že vlastně z toho nikdo nic nechce vytřískat, akorát vlastně ještě vláda vydá poslední peníz, jako aby podporovala ideologii. A v Česku to vidím vysloveně jenom tam tu ideologii. Když to Británii, tam vidím tu ideologii jenom jako PR, když to vlastně jinak biznis, jo. Třeba jako čekám, jaký to bude s cenama a i s dostupností jídla, protože teď to bude dobrý ještě, teďko v létě, to je pohoda, to je všeho dostatek, nebo pohoda v uvozovkách, už se to sice projeví na cenách, ale bude dostatek. No ale jako na zimu se uvidí, že jo, a víceméně tuhle tu úrodu už jako v Česku už mají hodně, hodně vlastně předkoupenou lidi z těch takzvaně rozvojových zemí. Indie, že jo, ta už neprodá nic, žádnou prostě pšenici, ani vlastně obilí, myslím, že to dá celkově na obilí, prostě už vidí, už cítí ten hladomor, který klepe na dveře, který bude po zimě. A protože, že jo, Ukrajina a Rusko jsou obrovský zásobárny obilí, který tyhle ty arabské země a Afriku zásobují obilím a teď vlastně oni kvůli těm válečným stavům a sankcím je musí si zasyslit pro sebe. A mě to trochu připomíná a já si myslím, že Česko na tom, pokud skutečně je to tak, že Česko podle regulí Evropské unie nemůže kvůli volnému pohybu zboží, nemůže prostě taky si zasyslit zásoby a říct prostě my neprodáme ven a ty základní prostě potraviny si necháme, budem prostě exportovat jenom další věci. Já se obávám, že Česko může jako být na tom taky hodně špatně potravinově, protože já si totiž myslím, že Británie a Amerika na tom nebudou špatně, protože už teď Američani udělali smlouvu, že o spolupráci a bleble s Ukrajinou, samozřejmě, že jim budou dodávat zbraně a tak, ale nezapomeňte, že ono v momentě, kdy někam dodáváte zbraně a tu zemi si nějak zavážete, tak když pak vy nebudete mít dost obilí, tak ona vám z těch rezerv jako dá. A stejně vlastně to může být z Británie, která vlastně taky aktivně pomáhá, až jako někdy dost hloupě, teda popravdě řečeno, na úkor vlastní bezpečnosti, ale vlastně tam pak taky může být ta druhá cesta vlastně, že to, co Ukrajině dodá, tak Ukrajina pak třeba v budoucnu zaplatí pšenicí. Ale pochybuju, že jako Česko, čeští, jak si politici jsou tak prozíraví, aby dělali tyhle obchody. Já totiž, jak znám Brity, tak oni nikdy vám nic nedají zadarmo. Když vám pomůžou, tak vždycky za to něco chtějí. Buď prioritně, hned, anebo jako do budoucna. Jo? Stejně jako kolonizace zemí prostě. Jo? Tak jako známe to. A tady bych možná ještě vzpomněla na jednu věc, která se kdysi stala a taky jedna z věcí, která navždycky poznamenala Brit, nebo jedna
Je to jenom jeden aspekt o poměrně složitý situaci. Ale vztahy Irů a Angličanů nezapomeňme, že když byl vlastně tenkrát za vlády Viktorie, královny Viktorie hladomor v Irsku, tak vlastně přesto, že ti lidé vlastně neměli co jíst, neměli obilí a brambory a tak, tak oni přesto i přes tu schabou úrodu, kterou měli, tak vlastně posílali, museli lodí vlastně posílat do Anglie, kde ten hladomor nebyl, bylo to sice složitější, ale nebyl. A sami vlastně nemohli si to jídlo sníst, nemohli si ho tam nechat. Museli ho poslat jim, Britům, a chci říct ve smyslu Angličanům. A oni sami vlastně umírali na hladomor, nedostatek jídla. Ne, že bych chtěla říct, že se něco takového stane, ale chci tím říct, že pokud Británie něco dělá, ví přesně, co dělá, pokud někde nebude hladomor nebo těžká situace, bude složitá, ale nebude až taková drastická. A jestli si někdo zajistí jídlo, tak to bude Británie. I když bude drahý, bude to složitý. Tak si myslím, že Britové s nějakým způsobem klidně udělají s Ukrajinou ještě nějaké další dohody, o kterých my vůbec nevíme, protože zpravodajství v Česku třeba o Ukrajině a Rusku je jenom takový to ideový, víte co, prostě takový to jako, protože to dělají novináři, který většinou mají nějaký, mají prostě v 68. jak nás Rusové, Ukrajinci a další varšavský smlouvy přátelé napadli, tak oni zapomněli na ten zbytek a soustředí se na ty Ruse, mají pocit, jako, že proti ním bojujou. A že jako se jim, jo, vlastně, že nějak teda vyhrajou naproti ním a tak dál. A celý to podřizují nějaký ideový něčemu. A i když se už teďko začínají ukazovat zprávy z Ukrajiny, že vlastně Ukrajina v nějakých věcech dokonce i lhala, no což je jasný, to viděl každý od začátku, že prostě ve válce se lžou obě strany, nebo možná všechny bych řekla takhle, tak vlastně najednou prostě překvápko, že jo. Takže, ale většina lidí, co jsem znala kolem sebe, tím zprávám už nevěřila, takže zbytek důvěry v média jako víceméně padá v Česku, což to média zvládla krásně, Seznam, ten je úplná jednička v tom, tomu už ta snad teďko nevěří ani Cvičená veverka. Takže tam prostě vidíte ten problém, že vlastně není dostatek informací a pokud chcete skutečně, tak ještě jsem tam na nějakých ekonomických serverech, nebo jestli pustíte vysloveně ekonomické zpravodajství v Česku, tak tam některé tyhle ty věci uslyšíte. Ale jinak je dobrý vlastně chodit opravdu do těch zahraničních zpráv, protože Británie přece jenom, jak je velká Amerika, jak je velká, tak je mnoho názorových různých prostě proudů, které přece jenom se hůře utišují než ty v Česku. Jo, v Česku se prostě veme, ty jsi dezinformační, čup, čau. Jo? Teďko teda samozřejmě Nik.cz má v kalhotách, protože se s nima ty weby prostě soudí, takže oni teďko už ví, že soudy by nevyhrály a že soud pro lidská práva ve Štrasburku by je pěkně popohnal, takže už se tváří, že asi možná ty weby zase zapnou, ale to není z jejich dobrovůle nebo něčeho, to je prostě proto, že ví, že by prostě prohráli a že půjdou čau někam. A toto je opravdu jako dost smutná situace, nicméně když se díváte teda buď více na ta ekonomická zpravodajství, anebo, protože to peněz vám vždycky říká, co se doopravdy děje a kdo skutečně je na tom zle a kdo vyhrává a tak dále, tak tam bych řekla, že vidíte pravý stav toho, co se ve skutečnosti děje. Když to vlastně takový to klasický ideový fanatický zpravodajství třeba České televize nebo Seznam nebo DVTV a všech ostatních, tak to vlastně vám dá pouze pohled jedné strany. Sice jako velmi vyargumentovaný, to zcela jistě, ale řekla bych, že pohled víceméně jedné strany anebo podporující jednu stranu a druhou protistranu víceméně tak nějak, nebo ty protistrany nebo další informace víceméně odsouvané do pozadí. Takže to je ovšem bohužel vizitka stavu médií v Česku, nejen v Česku, ale v Česku bych řekla, že to je vlastně nejtragičtější. Jak říkám, Británie těch zdrojů je povícero. Takže asi takto. No, asi víc bych tomu asi radši neříkala, abych se zase do něčeho zapletla, takže to jsem se takhle dostala k těm 91 tisícům volných budoucích no nevolných pracovních, zaniklých pracovních míst Británie ve veřejné správě. Samozřejmě nepředpokládám, že by vláda Petra Fialy vyhodila nějakého úředníka, už nedej bože, že by si snížili platy nebo něco. To je pravicová vláda, která sosá pro sebe a
tváří se pravicově, ale pravicová, ale ani ty výhody, co z té pravice vlastně můžete mít, ty nízký daně, tu fungující ekonomiku, jo, teda na úkor hold prostě toho propouštění ze státní správy, snižování prostě platu úředníků ve státní správě, tak ale zase vlastně máte tam pak ty benefity, které to nějakým způsobem vyváží. Máte tu společnost soběstačnou, snižuje se inflace, snižuje se státní dluh a tak dále. Tak ty benefity nedává, tohle je pravicová vláda, která jako se chová jak levicová a ještě hůř, jako bere všechno, nedává nic těm lidem a na rozdíl od levicové vlády jim nedá dokonce ani tu naději. Takže já jsem úplně, si to vidíte taky, dneska jsem taková úplně jako přišla, když opravdu sleduju ty zprávy v Česku, to, co se děje a informace od lidí a tak to je, jako všichni to budou mít těžký, všichni Britové, všichni, ale všichni se z toho nějak vykřesají. Ale jak se z toho vykřesají Češi, nevykřesají. To by nemohl vládnout, jako to ještě dokonce bych řekla, ještě parodie na Háchu. To je v současné době, no na Hácha to byl. No prostě mám pocit, jako kdyby Česká republika začínala fungovat spíš jako kdysi byla v protektorátu. Jo. A teď nemyslím jako pod Němce na podnikem, ale jako by vlastně nebyla samostatně činná a ani takový ty drobnosti, od kterých můžete aspoň nějaký ty regule a podobně, který má Evropská unie, a vy aspoň můžete udělat nějaký deštník a ochránit ty občany, tak vlastně vy místo toho, no ano, tahle vláda udělala deštník, ale úplně nad někým jiným. A tak vůbec jako oni udělali vládní deštník proti drahotě, ještě to mě pobavilo. A na tom deštníku víceméně jenom shrnuli jako dosavadní sociální dávky plus, jakoby, nebo plus update, který udělali. Fajn. Jenom bych chtěla připomenout, že pokud se tato vláda, která je nelevicová, což je normálně věc levicové vlády, pokud se bude starat pouze o takzvané sociální případy a nebude podporovat ty lidi, kteří do té kasičky státní ty peníze dávají, tak brzo ty lidi jí přejdou do těch pobíračů těch dávek, kteří žijou ale sotva na hraně a nebude mít do té kasičky kdo potom přidávat a nebudou mít ty lidi motivaci přidávat. Jako jo. Pozor na to. To je pravicová vláda, uvozovka, která může tu zemi totálně zničit. Jako, nelíbí se mi to vůbec, to, co se v Česku děje. No nic, to nebylo moc vtipný. Teď si ještě řekneme dvě odlehčené věci na závěr. Jedna je socha Margaret Thatcher, teď se v jejím, myslím, že to je rodný městečko, že se jí tam udělala socha. Samozřejmě levice, většinou to jsou levičáci, tak po ní chtějí házet vajíčkama, už tak nějaký hodili, což je logický, protože thatcherismus a politika Margaret Thatcher samozřejmě levičáky ničí a nenávidí ji snad úplně nejvíc ze všech. Takže tam je to jako logické, vlastně by mě spíš udivilo, kdyby levice, většinou lidé z Labour Party, to jsou, kteří by, jako, kdyby po ní nehodil vajíčko, tak by to bylo skoro divný. Otázkou je, jestli, zase druhá věc je, že opravdu ta částka, která měla být ještě použita na nějakou oslavu, nějaký jakoby ceremoniál a já myslím, i raut nebo co, tak to byla fakt jako velká částka a je dobře, že se od toho odstoupilo, což asi teda po tlaku levice. No i otázkou je, jestli bylo nutné stavět sochu Margaret Thatcher zrovna v téhle době, kdy jako hodně lidí už má hluboko do kapsy, ta socha vychází na dost peněz a myslím si, že se budou hodit jinde. Margaret Thatcher má krásnou sochu třeba v budově parlamentu, ne před budovou, jako třeba Churchill, ale přímo v takové té místnosti, já se nevím, jak se jmenuje, takové foyer je to, jo, takové jakoby kruhové nebo štercové, teď nevím přesně, a tak jednu z těch soch tam má. A myslím si, že tak je to v pořádku. Byla to velmi, byla vlastně první žena, premiérka a tak dále, takže na to má právo. Otázku, jestli bylo nutné v téhle době, prostě asi bych vůbec už nestavila žádné sochy, nepřejmenovávala ulice a podobné věci. Myslím si, že čím víc se do těchto věcí zaplítáme, tak je to asi složitější. Prostě pokud někdo někoho vyznává, tak by to měl asi si nechat v srdci a nepomlouvat někoho, koho vyznává někdo ostatní, protože zvlášť zase v téhle době samozřejmě někteří lidé vystrkují růžky, v Praze přejmenovali krásná Korunní ulice, ne? Tak Korunní je velmi hezký název, teď tam dali ukrajinských hrdinů, což mi přijde hrozně legrační.
vždycky přemýšlím, jestli tam bude ta ukrajinská mafie, která vlastně, vlastně neexistuje. Promiňte, já jsem se spletla. To mě zase vrchní cenzor jako klápne, protože přece Ukrajinci jsou všichni super, takže neexistuje mafie, ale sami hrdinové ukrajinští. Tak na to se nemůžu dočkat. Myslím, že ta ulice o část ukrajinských hrdinů ožije 21. srpna na počest 1968, kdy ruští vojáci a další vojáci Varšavské smlouvy, mezi kterými zlý jazyky tvrdí, že byli i Ukrajinci. Ale to bude asi nějaký nesmysl, protože Ukrajinci jsou naši přátelé. Takže nás přijeli okupovat. Tak, ale nevím, je to v učebnicích dějepisu, ale myslím, že už snad konečně ty by měly zničit. Ty by měly zničit. Ty učebnice úplně nás všechny matou. Jo? Říkají, že já nevím, takový divný věci prostě, který se říká dneska, že už prej jsou jinak, tak nevím. Takže tak, ale ono na to taky dojde, určitě vrchní cenzor bude likvidovat knížky na to. To se vsadím. No a Milion chvilek dostal pokutu a na svých webovkách pláčou. A napsali tam, že dostali od pokutu od úřadu s dlouhým jménem. Oni si nepamatují, jsou to děcka, oni si nepamatují to jméno dlouhý toho úřadu, který jim dal pokutu, protože se zjistilo, že ovlivňovali volby a dosadili si svoje kámoše z pětikolky nahoru. Protože říkali lidem, naváděli, koho mají volit. Oni sice tvrdili, že ne. Já třeba vím, že moji přátelé z těch od Milionu chvilek a podobně, tak, anebo i takový ten jejich robot jsem si vyzkoušela, mám to doteďka nakopírovaný, tak oni říkali, no my neříkáme lidem, a koho mají volit, ale jenom, aby přišli k volbám. A říkám, aha, a proč když tady dělám si tenhle ten dotazník a třeba schválně jsem, schválně nevolička ČSSD, a třeba se mi tam dal, koho budete k volbám volit, jako budete preferovat toho, tak jsem dala, no tak ČSSD. Tak mi tam šlo, no ČSSD, jste si jistá, ČSSD, no oni dělají tohle a teďko všechny hříchy dostupný ČSSD se mi to vynařili. Jo, ale když jste si dali ODSku, tak ta žádný hříchy nemá. Čistá strana, podle nich. Jo, samozřejmě, nebo jste si dali budu volit, ano, no ježišmarja, to bylo ještě delší, jako jo, fuj. A takový, tak jsem si dělala legraci, anebo jsem dala, a budu volit SPD. Ježišmarja, ty extremisty. A teď vám to takhle jelo. Ale vlastně Milion chvilek v pohodě, oni muzikanti a ty dostali pár desítek tisíc pokutu, protože prostě úřad vlastně s dlouhým názvem, jak oni říkají, že jo, prostě je to ten úřad pro dohled férových voleb, tak oni, co si říkají chvilky pro ty demokracii, ta demokracie, což je vláda lidu, zastoupená tedy těmi zástupci a tak dál a demokratickými údajně tedy úřady, tak oni najednou se tváří, že ten úřad vlastně není demokratický, oni jsou všechny demokratický, když jdou proti těm, proti kterým jdou oni a když najednou zjistí se, že oni udělají taky pěknou blbost, dostanou pokutu, tak najednou ten úřad je úřad s dlouhým názvem. Oni děcka neumějí číst, tak je to dlouhý název. Ježiš. Je to s nima zlý. No. A teďko chtějí od lidí, aby jim přispěli na tu pokutu, přitom mají jenom na tom transparentním účtě přes 5 milionů. A přitom vlastně mají ještě víme netransparentní účet, kde mají ty další sponzory a tak dál. Doporučuju, až se budete nudit a chcete se chtít pobavit, tak se podívejte, přečtěte si jejich výroční zprávy, které musí zveřejňovat a musí mít čeklí a auditorem. Tak jsou to opravdu nebožáci chudáci, nikoho neovlivní, nemají žádný vazby na církev, lidovce, topku, ODSku, piráty, tak oni jsou vlastně, teď oni jsou svatý, oni by měli už mít tady na nebe vzetí, církev by je měla povýšit tam do nějakého stavu blahořečeného, no a už by měli vymajznout, vejš, církev se to tak vždycky dělá, když potřebují někoho dostat pryč, tak ho vykopnou, vejš, a on se to dělá všude vlastně, no. Takže já si myslím, že tak nějak bychom to mohli ukončit. Takže Milion chvilek dostal pokutu, ale vlastně je to nefér a je to nějaký úřad s dlouhým názvem, prosím. A tím pádem je jasný, že je to špatný úřad. Takže tak, no. Já si teda myslím, že ta pokuta, co dostali, je pěkně malá na to, že, tam že jsou vlastně spoluviníky současné situace a budoucí situace a je důležité si to zapamatovat.
A to bych řekla, že asi všechno. Teď si tady čeknu své poznámky. Myslím, že jsem už řekla všechno možný, dokonce i víc, než jsem původně chtěla. Tak já vám přeju hezký den, hezký večer. Jsem ráda za minulé vaše komentáře, i že se mi tam ukázaly některé komentáře některých z vás, u kterých už jsem dlouho neviděla komentáře, protože jsem třeba občas se mi stávalo. Teďko tolik ne, ale dřív hodně, že jsem třeba ukázal jsem upozornění, že mám tam nějaký, jako na YouTube, myslím, že tam mám komentář, tak jsem chtěla dát takový, že ty poslední dobou dávám srdíčka, jednak nestíhám úplně odpovídat dlouze. Jinak si pak vždycky říkám, hele, já se tady do toho pak zapletu, radši si vezmu to téma do příštího videa. Takže dávám teď hlavně srdíčka, ale čtu si to, nebojte. A předtím jsem ještě i třeba víc odpovídala, tak jsem chtěla. No a zjistila jsem, když jsem na to klikla, že už to neexistuje, aniž já bych to smazala a pochybuji, že dotyčný by to smazala. No, tak jo. Ale prostě YouTube je prostě soukromá platforma, co na to říkat. No. Takže tak, asi tady budu končit. Zase jsem se rozpovídala a to jsem původně ani nechtěla, ale kdykoliv si člověk může vylejt žáhu na pitikulce, tak je to v pořádku a je to fajn a je to dobrá a prospěšná činnost. Mějte se hezky. A pokud jste voliči pětikolky, nic ve zlým, já vím, že chybu dělá každý. Já jsem taky kolikrát volila někoho, kde mi to pak jako bylo trošku líto, nebo jsem byla naštvaná. To se stane. Nějak se z toho ze všeho musíme vyhrabat. Mějte se pěkně. Přeju vám dobré nervy, pěkný den a hlavně, ať se nestane ta ošklivá věc, co jsem říkala s těma potravinama a abych byla v Česku hodně, držme si palce, ať tu krizi přežijeme. Zdraví Janina z Londýna.